Nula, teď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, začíná. Ke smrti, k zániku. Stromy se probouzí, úplně vybrují. Za všechny, Morano, za všechny děkuji, že zdala letos sníh, že zdala mrazu. Ale teď poletíš z prudkého srázu, voda tě obejme chladnými pažemi a bude jaro zas. Zas jaro na zemi. Vítáme vás na třetích elementech, po podzimu, zimě, jsme se konečně dočkali jara. A když to všechno dobře půjde, dočkáme se i léta. Takže vás možná už na začátku rovnou pozvu na ty čtvrtý. Ale než se k ním dostaneme, budete muset nějakým způsobem prožít tyhle s námi. Pro ty, kdo nevědí, nebo jsou poprvé elementy, je takový justament, který jsme si vymysleli s Janou, s Martinou a s Irenkou jako lidi, kteří potřebují poezii k životu a ještě ke všemu jí píšou a zůstalo jim to, přestože slušný člověk přestane psát poezii tak ve 20. A my to nějak jako máme pořád v sobě a říkali jsme si, že taky jsme si to občas vyzkoušeli, že když někdo čte poezii sám, tak přijdou tři jeho příbuzný a tím to skončí. Ale když na to budeme čtyři, tak přijde lidí víc, protože těch příbuzných se dá dohromady víc. Nás úplně jako šokovalo už na prvních elementech, že tady vždycky bylo plno a zase je plno, že teda poezie asi není až taková popelka, jak by si člověk byl myslel, a že přece jenom ta potřeba někde existuje, jakkoliv už skoro básnické sbírky nevycházejí a když taky nikdo nekupuje. Tak my jsme si říkali, že to musí jít ze spoda, jako ostatně všechno, co je dobrý, tak vyrůstá ze spoda, ze země. No, dospěli jsme k jaru a abyste pochopili ten systém, proč je nás tu pět, ono i elementů je pět, ten pátý je éter a my jako ten těkavý prvek máme vždycky jednoho hosta. Minule to byla paní profesorka Ivanka Štětkářová, a dneska vám řekneme, kdo tu tady mezi námi sedí za chvíli. Teď se ale musíme nejdřív seznámit s někým jiným. A to je totiž jaro. A jaro, jako každý ten element, je spojen s nějakým ročním obdobím, tak i s jarem je spojen element, a to konkrétně element vzduchu. A vzduch je velmi, velmi zvláštní živel, protože je jediný, který nemůžeme vidět. Je vlastně i jediný, kterýho se nemůžeme dotknout. A přece je velice svébytný a má i svůj charakter, má i své vlastnosti. Tak jestli dovolíte, malinký medailony vzduchu. Vzduch je element východu, element úsvitu, element jara, element dětství. Je aktivním mužským principem yang. Je lehký, teplý a vlhký, směřuje vzhůru. Jeho hnací silou je zvědavost. Vzduch je element pohybu, rozumu i vnímavosti, je sangvinický, umí být mírný a tichý, ale také marnivý a dokonce vylný. Jeho barva je žlutá. Má orientaci a není omezen sám sebou, je pochopitelný, všepronikající a objektivní, je všudy přítomný, protože vákuum je umělý stav. Je nositelem zvuku a jeho smysl je sluch.
On přenáší komunikaci a je schopný uspořádat chaos. Je mečem, je bílým koněm apokalypsy, je apoštolem Janem, přísluší vodnáři a sídlí v Sefiře Tiferet. Jeho bylinami jsou Palma a Imelí, Máta a Levandule, tu si pamatujte, a Pambeliška a celých Zlatobíl. Jeho hlasem je alt, nástroj je buben, varhany a píšťala, jeho nerostem je slída a kovy síní měď a rtuť. A jeho mantrou je hum. Má tendenci, jako každý živel, tendence vzduchu je myslím, vím. Mráz do koruny splácí je, ubývá ho, kaluš roztaje. Změníme kurz měsíce třetího. Opři se, je popři, jaro slábne. Křehkosti sněžinek klaním se, ruce až na zem, mám zmrzlá kolena, sněhové koule a krtince příběhů, které se loudají pod zemí a silné jsou, sněhu vynesou, na světlo si přivykáme, známe, staré známé chvění mezi nesmělými rány. Plány o stychu, téměř bez dechu, brázdy nesmělosti, až od kosti zapřáhnout odvahu a postavit se za sebe do kruhu polností rodových i mých. Přenášíme další zrna, vkládáme do luna země i mě. Nepopírám, neodpírám, bez odporu a vnitřních třesů stojím a zřím, jak sílí kůže země orná. Zimně zvoní hrana, složená křídla andělů a zrcadlící kapka rosy. Neujdeš svému údělu, i tebe jednou jaro zkosí. Roztaje, co se pevné zdálo, a času bude strašně málo. Zůstane jenom touha kvést a
srdce? Má toho klesne na pelest a srdce tu se sevře v pěst. Parapet. Z krvavých číší démanty rosy lačně pít, upít se světlem, ve tmě tát a na hodině barev hodovat. Propít se ke dní, ke lži, k pravdě snad. A věčným spánkem sladce spát, dívat se z okna, bez těla. Vidět, jak popelavá hvězda kránu zbělila. Proklínat slunce, hladit svět a vůbec nic o ničem nevědět. Být květem tulipánu a tiše zpívat ráno. Třetí je vztažená ke dní, který nás čeká na konci, nebo skoro na konci tohohle týdne, který teď začíná, dneska teď na neděli, začíná nám paškový týden. A jeden z těch dní je ten den. Dny jsou jak lesklé korálky, šňůra se plní, pomalu těžkne, včerejšky mizí do dálky a zítřky zpívají si tesky. Tvář dnů je větru podobná a přece jeden bezvětrný. O duši zpráva podrobná, ke skráním přiléhají trny. Mámivé kouzlo toho dne vede mě vždycky do přírody. Pustinou kroky rozhodné a nápěv hody do prohody. Je velký pátek, kouzel čas. Něco se ztrácí, něco vzniká, a cokoliv dnes potká nás, jak časovaná nálož tiká. Je velký pátek, kouzel čas. Dobře mít duši otevřenou a vnímat, kolik je tu krás. Tichonce prožít další změnou. Uděláme tu chvíli jinou. Nadechneme ji a namalujeme dům nad jabloňovou záplavu. Zachováme se do jara a těch cokoliv. Dáme jí lásku všemu a všem. Pekle vím, kdo jsem jenom s láskou. Zahřejeme chvíli jinou. Člověče počí chvíli každou. A klíčová dírka. Klíčová dírka do světa za. Po střepy rachotí smích ze včera. Po píle poletuje. Možná plátky růží mezi námi. Vidí se zvenku v každém zrnku. Rodí se nová křídla? Ale pro Boha zastav a pust tu holubici. Ona čeká na tebe. Thank you.
Já jsem si pro vás připravila tři básně o jaru. Zdánlivě ta jedna, ta poslední, k jaru nepatří, ale já vám potom vysvětlím, že k němu patří velice dobře. Noční bouře. Noc steřila na pokoje do pokoje, šila svou zlatou nití ze sna vzučení. A obloha, ač dosud čistá byla, zvolna se chystá jarní bouření. Jakoby někdo v dálce zrovna pot si z čela stíral. To především čas sám odvahu sbíral nechat se žít. První byl blesk a po něm přísně udeřil první hrom. Tma tmoucí procitla svým křikem a potratila anděla. Utíkal, běžel, letěl, kapky mu stékaly do očí a do čela. Chutnal ten úprk šťastnou solí. A noc potom skrz ty mraky dlan svou prostrčila a jabloním svítila. V jarní době při svitu měsíce se kámen rozpadává. Do stromů staletých vrůstá jizva led, co za noci větrné je lidská na pohled. Černavě zelená, jak na kopitech tráva. Za času mžení země táhne vláhu. Plná je sluncí zlatých podbělů. A já v té jarní době zkouším navléknout prsten andělům. A první motýl i staří ptáci v letu ještě ztrácejí rovnováhu. Poslední, to vám jenom něco řeknu. Jaro je dobou nového růstu, nového kvetení. Rodí se mláďata, rodí se děti, ale může se taky narodit nová láska. Takže proto to báseň k jaru patří. Pozemšťanka. Já nejsem pozemšťankou dokonalou a moje tvář už nemá mládí jas. Ty jsi ale slyšel moji hudbu malou i mé jarní nářky. Z nich zrodila se bez přetvářky láska pozdní. Tak prostě, jak se rodí lásky. Umlčím pláč i krupovití, když náhle na můj klín napadl sníh a ještě více vznítil ten plamen v mém srdci skrytý. Jiskry z nich zlétly obrovité, jak sršní z rudých kovadlin. Hoří mi křídla, vyčovaná tou velkou lidskou nadějí. Nadějí v jaro, v další nová rána. A smích tvůj a tvá slova ohýnkem jasným mou střehlou duši zahřejí. Básníkům, kteří se nám snesou na stůl jak list na zem, říkat. A tou novou tváří mezi námi pro dnešek je Julie Vounko. A já bych Julie poprosil, aby o sobě řekla pár slov a trochu se představila, protože to je zdvořilost. My jsme se nepředstavili, ale tak trochu řešíme na to, že už jste nás viděli a víte, který jsme. Za to je tady poprvé.
si myslím, že jsem trochu dětinská, i přes veškerý můj věk, na to, protože pak opravdu jsem. Ale technicky vzato jsem maminka, učitelka, jsem žena. Mám ráda lidi, kteří jsou kolem mě, protože si myslím, že každý člověk je příběh. Každý se sebou něco nese a ty příběhy vlastně vzdělujeme navzájem. A mě to strašně baví mě ty příběhy pozorovat a strašně mě baví dávat, ale taky brát. Takže já si myslím, že vlastně ten proces je tady všude kolem nás a já za to strašně moc děkuju. Strašně ráda vnímám, dávám a beru. Barvy, mě, doteky, mimo děti a příště právě těch ostatních příběhů. Tak to je tak já u mě, u tím, s tím profilu, kdybych to bylo mohlo nazvat. Doufám, že nepřekupáte s tím teda. Teď teda něco, co se týká moje tvorby. Já píšu tak přibližně 14 let. Musím ještě teda poznamenat, že čeština není malá čeština, ale od 14 let už jsem byla taková jakoby trochu jistější v kramzlecích a řekla jsem si, že já zkusím napsat teda první básen v tom jazyce, protože je to krásný jazyk a zkusím ho aspoň trochu teda nějak hodit na papír a tím pádem nějak uspořádat všechny svoje prvotální myšlenky a na tom nějaký řád a směr a vlastně tím i vypořádat se vlastně s tím, co ten pubertální, předpubertální člověk vlastně jako vyřeší a má. Takže tak. Mám za sebou pár autorských čtení. Jedný z nich byly na univerzitách, vlastně, který jsem studovala a jednou mám za sebou v Čírovně na Kopečku. Takže vlastně jakoby to jsou prozatím moje takové zkušenosti vlastně s autorským čtením. Jinak jsem vlastně docela nedolíbena tímto procesem. Takže je to všechno. A já ještě strašně moc chci poděkovat za to, že tady můžu být pro mě. Je to strašně moc příjemná záležitost a opravdu moc děkuju, že vůbec něco takového tady je a je to možný, podporuje se to, takže je to strašně krásné. Tak děkuji. Julie, teď jestli jako mě to šlo, tak nějakou pomoci. Jo. Já říkám, nechytíš mě, a já snad už ani nechci. Ruce struny mě hladí mou neučesanou štíci. Jaro říká, na co slova, a já taky dlouho tápu. Možná si to hodně troufám popsat něco, co nechápu. Nadbírám dvě zlaté slzy, úzké stopy na podlaze. Ranní vítr pouká nadí, při mé sizifovské práce. Touha zkouší moji duši, teplým deštěm, v tichém lese. Její záměr plaše lechta, co vše jen ve srdce snese. Jaro říká, nechytíš mě. Tato básnička je hodně taková ta první, asi vlastně česká básen, a jmenuje se Strom. V tom polubivu dnu a noci vidí ten věčný strážce zelený. On přežil zimu, přežil mráz a sníh, jenž větve tížil. On úctu vyvolával v nás a les a luk ustřežil. A bude to tak dále stát a snít po věčné mládi. To, že to zimě bude zas, mě vůbec už nevadí. Ukulebavka. Byl mi dán širý lán, světlo krás ze všech stran. Přišel jas, správný čas, jsem tu jenom na pospas. Jenom ty, milý můj, na maminku pamatuj. Neboj se mi, co ty, ničeho nelituj. Krása krás, stěla čas. Zasadí jeden strom, ukolás jeho v nás. Jenom ty, milý můj, ničeho nelituj. Schovej jenom svou dlaň a svůj strom opatruj. Protože vždycky, když se něco končí, tak se něco dalšího začne a když se něco neskončí, tak se něco dalšího vlastně nemůže začít. Takže je to básnička, která zdálově není o jaře, ale opravdu vlastně u ty básničce jaro osobně pro mě teda přišlo. Byla liška. Za kokosnou bylo lišku. V záví nepochopení. V dálce světel, teplých krbů schovám to, co vlastně není. Zakopu svou bělou lišku, smutnou tečku v chladném poli. Počuku, i najdou zmrzlu. Dobře, že život bolí.
Vidím spánkem okouzlit tě, dá tě naději i zradu. Zima schová vše i tebe, protože se budeš pálit. Schovám tě, mamo Lališko, pokaždé, když začne sněžit. Hvězdy zhasly, jen na chvíli. Chceš-li měsíc, musíš přežít. Ikarův paradox. U chválce peří každou noc a známa bolest ostrým ránem. Sám sobě spěchal na pomoc a jednou si snad pomohl málem. Mrazivým vzduchem projel vzdech a kusy rozřezaných křídel. Do stropu vležen na zádech, jak rozložený hrací řídel. Jediná věc, co rád by věděl, mít křídla, kde by asi letěl. Poslední básnička, pocit bez příčin. Červeně rána dráždí oči, zcela utopilé smysly našeptají. To se skončí, snad nevěříš na nesmysly. Vymaluješ zdi a skříně, jak precizně je to učin, jak u Salvadora v síni, s jen pocitem bez příčin. Přemaluješ celé týdny, každou hodinu a chvíli, patrně je někdo vlídný, z těchto barek tiše šíly. Dokonalá dekonstrukce, uči blázna věčně láká, usnou štětce, jde skončit, venku se jim tiše smláká. To je vždycky hrozně příjemný, když člověk narazí na novou řevnu, na člověka, který někde kolem vás je a potkáváte se v pohříku spíš na Facebooku, a pak se odehraje taková věc toho setkání a to, že ten člověk je ochoten se s váma podělit o něco ze sebe. Pro ty, kteří tu jsou poprvé, tak jsme vám chtěli vysvětlit, že my nejsme recitátory. My tu poezii v první řadě píšeme, ale není žádný tajemství, že vlastně to autorské čtení, ta autorská recitace, je vždycky v něčem jedinečná. A sebelepší herec, sebelepší recitátor nemůže dosáhnout některých prvků. Většiny ano, ale některých ne. Tak to jenom na omluvu toho, že my jsme vlastně opravdu v tomto smyslu amatéři. Ale snažíme se neschovávat. A snažíme se neuzavírat. Naopak, ta poezie je vždycky něco strašně intimního, co jde z nás. A právě proto mluvím o tom v tuhle chvíli z toho důvodu, že my teď máme takovou rubriku elementární, které říkáme obnažená básně. A tam jde o to, že každý z nás vám přečte nějakou svoji věc a tentokrát ji poodhalí ještě o něco víc. To znamená, že vám řekneme, jak vznikla, proč vznikla, kdy vznikla, co bylo popudem. Prostě co kdo z nás bude mít na srdci. Já bych poprosil nejprve tedy Teresku, aby nás uvedla do obnaženého světa, která se na obnažený pás. Přišla ta SMS, tak se tam měla takovou tu plnou obálku, tak proto jsem ji tak nazvala.
A všichni tři byly poslané asi před 18 lety, mám manžel. Obálku. Jen tak ti na dálku posílám obálku. Co v ní je? Přivoň si. Dotkni se. Vzpomeň si, co jsi spřál a co dál. Polárka. Přemlouvám polárku, ať řekne ti na dálku dobrou noc. Ať chce, či nechce, radši by lehce políbila tvář, tak posílá alespoň zář noční poezie. Dobrou noc. Do kapky deště šeptám ti ještě. Kapku posílám, ať prší ti kolem uší. Slyšíš? Přání. Krásné sny jsou k mání. To je o mě, jak Jirenka potvrdila tu tendenci těch ženských vzkazů milostných, které vždycky končí tím, a co dál, ve smyslu, kam to směřuje. Já mám, tak přečtu jenom jednu za to trochu delší věc. Já jsem byl hrozně překvapený, když, protože my jsme se nedohadovali, co kdo bude ze svý tvorby číst. A když Julie začala číst Bílou lišku, tak jsem pozornil, protože já mám taky báseň o lišce, o liškách dokonce. To je zajímavé, jak se některé ty motivy, asi to něco znamená, asi je to správný. My jsme včera málo jednu lišku přejeli, když jsme jeli z Doubice večer, tak jako nějak ty lišky teď asi budou jarní zvířata. Já vám ji nejdřív, ne, to by nebylo úplně dobře. Já vám nejdřív řeknu, jak vznikla. Tahle ta básnička je pro mě hrozně niterná, protože vznikla v polovině 80. let, kdy ta situace v zemi byla už strašně schnilá. Bylo tady velmi, velmi už dusno, nepříjemně a ještě se nezačaly dít ty věci, které se až tak 2-3 roky na to začalo klíčit. Ale v té době to bylo opravdu tak dusivý a tak nepříjemný to prostředí tady, že těžko se tu žilo v té době. Já jsem zhruba v té době měl jsem za sebou jednu ze svých prvních větších her, jmenoval jsem Asopust, a rok jsem trávil po muzeích a zabýval jsem se lidovou poezií. Takže ta hra je téměř teda složená z lidové poezie týkající se Asopustu. A jak jsem v tom tak byl a četl jsem si ty lidové balady a všechny ty nádherné věci, které v té lidové poezii jsou, tak to nějak ve mně bylo a nějak se to ve mně potkalo. Ta velmi nepříjemná doba lidí, kteří žili v nějaký zvláštní přetvářce, a ta krystalická lidová poezie, kde smrt byla stejně vítaná jako láska, protože byla stejně běžná jako láska. Ta básně se jmenuje Lišky noci. Divoké lišky nocí teskuplně skučí, s očima podlitýma mordy do kořán. Šílené po měsíci vyvíhají zvuči míry upořeny, běží do Vystřana. Vystřanská humna ještě posmrákání voní. Tráva je unavená, chystá se jít spát. Dvě oči vyděšené slepě dupou polní mladičké dívce, strachem zaplétá se šat. Na lesní tonzuře mítině mechem stlané, prsty si prohlíží a vrní o překot růžové lidské mládě, bloudí po vyjame. Třenaté ruce noci dáví lidský rod. Pach mladé krve lišky k nekřtěňátku vábí, ženy je doubí, pne se nocí jako drát. A dívka v běhu chroptí, nechtěla jsem zabít. Můj Bože, měj snad slitování jednou jedinkrát. Lišky se blíží. Vzduch je plný jejich vytí. Dívenka vinou štvaná s vlčím klopítá. Děcko si tiše brouká pod pavoučí sítí a jeho nevina je
rosou omytá. Jen cár je krvavé a oči propláč zbydou. Až jednou protlučem se k svému svědomí. V kalužích charakteru jsem bídu znouzí a naši víru v sebe nikdo nezlomí. Někde v nás myšky noci tesku plně skučí. Strach s děvkou odvahou se kurví v peřinách. Výčitky vždycky pozdě začínají mučit. A tíha vlastní viny promění nás v prach. Je to jako mochovatka radosti doma. Jsi proto ochotná udělat obraty, máš odvahu nechodit zkratky, jít přímo, ať se děje, co chce. Vnímat doteky slunce na kůži, chlad zraního chvění v trávě, za noci se bát i snít, do sebe se dívat. Z toho sadu, spod těch nádherných stromů, listů, větví, se dívat skrz, otevřená se vším, mír. Dech a tikot hodin na zdech. Dotýkání se lesní hladiny, ticha v šumění vysokých olší, co pouští své peříčka po větru pro štěstí. Měli jsme jich v letě plnou zahradu i oči a viděli jsme to. Něco přeci je. Snad jsme si toho kousek chytili. Ten pocit, že nic není víc než teď. V klidu a míru zahradního šumu, vyhřáté trávy a vůně dozrávající jabloní. Ta vůně. Ohněm se nechat hřát, smát, za nechty mráz zalézat a těšit se na něj. Povídat do něj, co tě napadne, zatančit se s ním, jak šlehá plameny, vysoko a prosvěcuje. Ve tváři se vidí, třepotá se a odráží, kouzlí. A potom jít a na kusu starého hadru malovat velký vůz. Pěkně si ho připlouc na planky od rajčat a pohledat štětec z dědovy dílny pro zašlou červenou barvu, pro krásu. Vůně akátu voní v tobě navždy, akorát se časem pro tu vůni musí dojít, doběhnout ten, pěkně si zase sednout pod strom a nechat si ji obít. Radost děčínských podmoké, domova, zahrady až sadu, tam bažantníci vzadu nezapomínají. Já jsem si pro vás vybrala, nebo spíš vybrala jsem obnaženou báseň, která se týká toho, co životu neopisitelně patří, čili jeho konce, ale není to báseň o smrti, je to spíš takový zamyšlení nad tím, co bude potom, jestli se budu moc vrátit, jestli budu moc dohlížet na ty, které tady zanechám. A pokud se vrátím, tak v jaký podobě třeba. Tak vlastně vznikla postel strávy. Jednoho dne je pláč, to není loučení. Já budu šedý prach, ty malou kapkou rosy. Já rozevlátám po horách, ty nebe opláchneš a vzbudíš ze snů kosy pět píseň v pramenech. Jednoho dne nepláč, to není poprvé. Já budu tichá tma, ty kapka raní záře, co stále dolévá na rozsvítí hvězdy, je plamen u oltáře plamenem do krve. Jednoho dne nepláč, to není nic než smích. Já budu vzácný keř, ty malým kvítkem na mé dlani, kterým se vrátím na náš sad, tím plachým krokem laní, a budu zas na loktech tvých a v lůžku strávy usínat. Thank you.
Vása je dlouhé vysvětlejší. Já jsem na začátek teda musím říct, že je to básnička o rodičovství a konkrétně teda asi o mé mamince, která momentálně tady dneska není, bohužel teda. A moc ráda bych tu básničku teda věnovala jí, přestože tady fyzicky teda jakoby nesedí. Je to vlastně takový to uvědomění se pro mě toho, že já svou maminku vždycky vnímala jako takový ten symbol, jako sochu, jako vzor, prostě něco, něco implicitního, vlastně něco, čemu se můžu podobat, ale co vlastně nemůžu ani nějakým způsobem uchopit. A najednou vlastně, když jsem uspívala, tak to jako když dítě najednou pochopí, že třeba s Ježíškem to je takový trochu, jako, jak to vlastně jako je, že kdo nosí ty dárky, a jak to je s maminkou, a najednou jsem pochopila, že moje maminka je vlastně jenom člověk. Že to není božstvo, že to není socha, a že vlastně moje maminka má problémy. Že jako každá lidská bytost něco řeší. Že řeší vlastně nějaké věci, které já jako dítě nechápu, ale taky má nějaký problém a možná má větší problémy než já. A já absolutně nechápu vlastně, o co jde, ale najednou vlastně ta maminka se mi strašně zlištila. A i když to byl proces strašně složitý, a já si myslím, že pro každého člověka, pro každý dítě je to proces, který je hodně důležitý, a pro mě to bylo velmi náročné, nevěděla jsem, jak to mám zpracovat, bylo to hodně bolestivý. A přesně to je jako najednou, když si dítě uvědomí, že její nejoblíbenější postava z pohádky je třeba jenom v pohádce. A pak, až úplně dospěje, tak si uvědomí, že to není jenom pohádce, nebo že to není jenom pohádka, ale že to je vlastně něco, co má určitý přesah. Ale ten mezistupeň mezi tím je takový náročný. Takže pro mě to bylo opravdu náročné. A když jsem vlastně všem tím prošla a uvědomila jsem se strašně hodně věci, tak mě to vlastně napadlo. A já vlastně tím chci za ten proces a za to uvědomění a za to vůbec, že ten člověk je a že máme ty rodiče, kteří jsou vlastně rodiče fyzické bytosti, kteří něco řeší a nějak tady žijí, tak za to vlastně strašně děkuji. Takže tady to teda nakonec. Milá, milá, slzy poliká, protože je bez ruka. Snad mi chtěla něco říct, proto dnes mi půjdu stříc. Jak při tečtě v kalendáři, včera stroze řekla lháři. Vyšprtala dny a týdně, tudíž zítřek bude klidný. Bez iluzi a kuráže dala mi své bílé paže. Takhle jsme se obnažili, doufám, že jste si to užili. A teď bych rád, aby ta atmosféra, která v těch obnažených básních je vždycky hodně niterná, taková dost často i chmurná, aby se proměnila, abychom se taky trošičku, na to my se vždycky hrozně těšíme, protože to je ta část elementů, kdy se začneme zabývat humorem v poezii. Začneme hledat to, co nás na poezii baví, ať už je to naše vlastní tvorba, nebo něco, co jsme někde pochytili a načetli. A teď se pokusíme se s váma o to podělit. Já jsem našla hru a hra mě strašně baví, já jsem vyhravý člověk a když jsem udavená, tak se hraju ráda s dětma, se hraju, že jsem dinosaurus nebo nějaká negativní postava. Takže jsem si dodala něco, aby jsem se
myslím, že dadaisti jste taky rádi hráli, hráli si vážně i nevážně taky. A našla jsem Kristiana Nordenstrna, který napsal Pošilovu v roce 1958 a přeložil konkrétně tuto básničku Josef Heršal. Znáš syrou Pošilili, třepetata, třepetata, si proklad majiteli, třepetata, třepetata. Teď třeská a pleská v ní vánek, vychrůrej, vychrůrej, vylívá jak uplakánek, vychrůrej, vychrůrej, docela usyřela, pošilela. Jiná, podle toho, kdo ji čte, já jsem ještě nikdy neslyšel jí přečíst volení stejně, to já, ale... A ten Hršel byl genius. Tak, teď Jana. No, já jsem si pro vás připravila nejdříve pár takových chytrých věd od Jiřího Žáčka a potom jednu takovou báseň, která ukazuje, jak by to vypadalo, kdyby některé věci v životě byly chviličku na ruby. Jiří Žáček ze sbírky Okurková sezóna z části Mimochodem. Daleko častější než zdravý rozum je zdravý nerozum. Rozum má své meze, ale omezenost bývá neomezená. Vojevůdce, kdybyste nevěděli, kdo to je, tak je to voják, který statečně prolévá cizí krev. Nestrácejte hlavu, kdo to má pak po vás uklízet. Láska hory přináší, to ano, ale z blbosti ani nehne. Kdyby tak všichni moudří tušili, co všechno dokážou vymyslet pitomci. A teď na ruby. Zas na mě přišli úředníci, že nemám krmit holuby, který jsou to ptáci záškodníci, zdroj nákazy a záhuby. Jsem řekla jednomu z těch dítek, hej, mladej, já teda nevím, co máš za lubem, zvedni svou hlavu od razítek a zkus bejt chvíli holubem. Tví podřízení pracovníci nemají ani ponětí o tom, že mluvím s holubicí, co ke mně vždycky přiletí. Sem tam si zobne, řekne díky a šeptá, svět je na ruby, nekrmte prosím úředníky, svět nás zdroj nákazy a záhuby. Tak, Martina. Já se připravila pár básniček od Karla Píhala. Jedna z nich je Jaro. Sedím v kanceláři a dívám se z okna na jaro. Je jaro? Šéf vedle mě dřímá, dřímá, ale nespí. Šéf nikdy nespí. Odevšad klapou psací stroje, všechno klape, jako datlové v lese, v jarním lese. Nejsem v kanceláři, jsem v lese. Na vařiči bublá černá káva. A není to káva, je to potůček, černý potůček. Je jaro, všechno klape. Jsem kancelářská krysa. Přemýšlím a obrůstám mechem. Nejsem krysa, jsem pařes. Kancelářský pařes. Šéf taky obrůstá mechem. Kancelářský šéf pařes. Zívá a pod očima má kruhy. Letokruhy. Šéf letokruhy. Je jaro. A všechno klepe. Všechno dřímá, ale nespí. Všechno obrůstá mechem. I potůček. Černý potůček. Sedím v kanceláři a dívám se z okna. Na jaro. Je jaro, všechno klape. Tak řekl moc krásnou věc. Láska je hluboká, strž. Tak sebou nemel a drž. Já přináším Ivana Verniše, kterého mám moc ráda. Českého básníka a také překladatele. Z němčiny, z ruštiny a z vlámštiny, překladatele poezie. A mně se moc líbí jak jeho čistá poezie, tak i jeho texty, které jsou tou poezií tak protkané. Takže on má chvíli
prozaický text do toho, dva verše, a zase píše prozu. A to, co přečtu teď, se jmenuje Zpívání o hranici. A jsem zvědavá, jak to zvládnu, mám tendenci vždycky zrychlovat, když si to čtu. A je to právě něco takového mezi poezí a příběhem a písní, anebo respektive všechno dohromady. Zpívání o hranici. V den svatého Vincence, Inocence nebo snad Fulgence vypadl hrnec z kredence. Válel se po kuchyni, kuchařkám překážel, nohy jim podrážel a koukal, co mají pod sukněmi. Nikdo ho neznal, mládence. Schánili o něm reference, ptali se vachmistra, ptali se tancmistra, ptali se sklepmistra i drnomistra, koho kde potkali, toho se zeptali a odpověď žádnou však nedostali. A hrnec, o, zalklej, lirníku řádil jak liška v kurníku, namaloval si fousky, daremné tropil kousky, šmejdil jak užovka po rybníku, jen se někde jedlo, pilo, zpívalo a tak dále, už se k tomu přikutálel a jakmile se rozjařil, nebylo ženské, již by nezmařil. I vyškubli máma Alině z klobouku pero, zavřeli se na radnici, sedli si tam na zadnici, sedli a psali žádost o dobrou radu. A když ji docela sepsali, přemýšleli, kam by ji poslali. A někdo si vzpomněl, že má v Praze starou tetu. Ten tak dopis dali Vandrákovi, který šel zrovna tím směrem. Vandrák šel a šel a šel, až do té Prahy však nedošel, sedí v šatlavě v Cerhovicích, zašívá si díry v nohavicích a skládá tuhletu veselou písničku, která je taky smutná trošičku. Neboť letošek celý zkažen byl, klasy dali málo zrna, ořechy vyschly a sýr zhovnivěl, kuřátka se poškaredila, poctivé dcery chodí s outěžkem, blíží se zima, noci se dlouží, lidé se bez duše po ulicích plouží, je v městě mnoho pláče a kvílení kvůli vá všelijakému zmílení. Kostelnice se opila, velký randál stropila, na náměstí se v neřádu válela, celá se blátem skálela a zavřeli ji do chlíva, leč o tom už se nespívá. Já jsem si na sebe ušel takovou past, že na začátku jsem si řekl, že aspoň ty první čtyři elementy, tedy ten první ročník, vydržím se svýma věcma a stačí mi docházet. A že člověk jako tu srandu tak často nepotká. A tak jsem začal trošičku sahat i do věcí, které jsou třeba spíš jako určený dětem, ale ještě zdaleka ne, toho si užijete v letě. Teď mám tady pro vás několik věcí, napadní jsme ne dobré bydlo. Každý má příbytek svůj. Já mám v lese tichou sluj. Před tou slují ale tují. Kolem vegetace bují a já uvnitř ve sluji denodenně ve sluji. Večer temnou slují modré ryby plují. Provokují, piklekují, povykují tahle sluji. Na vrchu je ale spod fůj. Já si ale svůj chci udržet stůj, co stůj. Na cestě ke hřbitovu. Na cestě k hřbitovu sedí dva drozdi. Čekají třetího, který se spozdí. Noc už má na mále, pomalu svítá, kde pak se zapomněl, kde zase lítá. Na cestě k hřbitovu sedí dva drozdi. Potichu, bez hnutí zírají do zdi. V tom náhle jeden z nich roztáhl křídla a jejich řada hned podstatně zřídla. Na cestě k hřbitovu zaspíval drost, že už je písničky právě tak dost. Že zpívat po drozdu, který tu není, to není opravdu žádný úděl. Teď je tady jedna báseň, kterou jsem věnoval. Myslím, že ho budete většinou znát, úžasnému člověku, duši loutkářského souboru v Dolní povstevně Pavlu Lampovi, daňovému poradci,
který žehral na to, že poezie se píše o nějaký kravině, ale podle nich nikdy nikdo poezie nenapíše, tak jsem pro něj napsal vás. Raním daní. Má daňová poradkyně přes den večer pořád v kyně. Uvědné snídaně musím řešit snídaně. Pak jsem si říkal, že máme málo pranostik. Teda máme je, ale už si je moc nepamatujeme. A že by bylo potřeba začít vytvářet nový pranostik. Přece máme je na 20. století. Pranostika pro den svatého Juliána. Vítr běží po potoce, zatočí se nad dlouží, bude se mít v novém roce. Každý, jak si zaslouží. Pranostika na den svatého Pískomila. Napadne-li sníh na poušti, rychle se zase rozpočne. Teď jako poslední věc tady mám, to není jenom moje, to jsme kdysi, nevím, jestli znáte skupinu 100 zvířat, ta má jedinýho a úžasného textaře Tomáše Belka a já jsem s ním seděl 8 let v jedné kanceláři a vymysleli jsme štěpnou českou reklamu. A protože to už člověku opravdu jako mozek jde všelijakýma zavráčkama, když píšete 7. týden po vložkách, tak jsme vymýšleli voloviny. On potom tu věc v podstatě použil v jedný ze svých nesmrtelných her. A v zásadě se jedná o restauraci. Restaurace je prostě restaurace. A já vám jenom přečtu jídelníček, abyste se zhruba zorientovali. Předkrm, utopejsci. Hlavní jídla, psíčková, štěkaná, psíčky na smetaně, koke španělské ptáčky. Přílohy, švestkový pudlíky, pardon, to je desert. Přílohy, chlubatý pudlíky a pestoviny. Nápojový lístek, soda, Pepsi Cola a blecherovka. A doplňkový prodej, cigára. Tak. Co se děje? Proč je ticho? Protože se budeme posouvat zase někam trochu jinam, k lásce odhodnout, což je báseň, která direktivně není naše. Tam jsme si řekli, ne, v tom se exhibujeme, tak taky si zkusíme vylámat zuby na poezii někoho jiného. A každý z nás teda vybral jednu báseň, která pro něj voní jarem, a teď to vám ji popřečte. Bezbraná, krajina vydaná. Na pospas slunci, dešti, ticho jako před zrozením. Hnízda skřivanů a čejek,
důvěřivě zejí k obloze. Ve změklé půdě procitá neviditelný spoluživot. Těsně nad špičkou mého nosu proplouvá pavoučí vzduchoplavec. Tenké vlákno, to jediné, co jej pojí se světem pozemských strázní. Zády opřený o svět, jsem toliko zvířetem mezi noha. Já jsem si pro vás připravila text Pavla Kopty, který mimochodem určitě znáte v podání Hany Hegerové jako perfektní a krásný šanzon. Ne, nebojte se, nechci napodobovat Hanu Hegerovou, zpívat neumím, mám to i ze zákona zakázaný, ale protože ten text je moje srdcovka, tak vám ho zkusím podat prostě poslím. Jen pojďte sem, pane, sem ke mně, ke stolu. Když pršet nepřestane, budem tu spolu. Dejte si říct, pane, já nechci tulit se, nic se vám nestane, i když jsem z ulice. Na srdci svém, pane, váš pyšný žal chci skrýt, vždyť srdce mé je plané. Slyšíte ho být? Když potkala jsem vás, byl večer mlhavý. Já slyšela váš hlas, byl pyšný, jako vy. Ne, já se nedivím, vždyť byl jste jako král v raglánu šedivým, pod raglánem frak a slečnu pod paží. Můj bože, krásnou tak, že to až uráží. Když přijel noční vlak, ta slečna jela s ním. A co bylo pak? To já dobře vím. Ta slečna vzala vám vše, co vám mohla vzít. Jak já to dobře znám, ten prázdný, pustý byt, co život, ten je váš, je plný nadějí. Pijte na kuráž a žijte raději. Jen pojďte sem, pane. Jo, vy jste nesmělí. Pojďte k mé bílé oprýskané posteli. Nikdo vám nespíval o jednom pánovi, co srdce slečně dal a neměl na nový. Takovou, můj pane, držte si od těla. Ale vy pláčete, pane. To ne, opravdu, to jsem nechtěla, ne, to jsem nechtěla. Tady schválně a já jsem ve scénáři, když jsme to připravovali, napsal Rostěvo překvapení. Nikdo neví, co bude. A já jsem si říkal, že ještě než teda to dotáhneme do konce, tak bych to rád rozdělil něčím, co je pro mě hrozně hezký, důležitý. My jsme si od samého začátku říkali, že naší největší touhou je přitáhnout mladý lidi. Nějakým způsobem třeba to zkusit přes kantory, nějakým způsobem se dostat študáky, který píšou, protože jim je to hrozně přirozený. A pak se stala taková věc, jak už se tak věci přichází, že se prostě stanou, protože se stát musí. A já jsem byl požádán, abych šel do poroty recitační soutěže.
Když jsem se přestal smát asi po 4 hodině, tak jsem, protože, abyste pochopili, já poroty v soutěží bytostně nenávidím. Protože z mýho pohledu je to vždycky partička zakomplexovaných pitomců, který jediný, co chtějí, aby jim nikdo nevylez po zádech v úspěchu. A vlastně proto jsem neměl rád krasobruslení jako malejku, protože tam vždycky ty zapšklý baby zvedaly ty čísla a nebylo důležitý, jako co tam ty lidi předali na tom ledě a že tam nechali duši. A v kunštu je to ještě daleko horší, ať jsou to divadelní poroty. Ať jsou to poroty recitační, vždycky je to tak, jako že to špatně dopadá. A já jsem si říkal, tak ty by si měl jít do poroty recitační soutěže. A pak jsem si řekl, ne, chlapče, to je správně. Jako když tě to celý život štve, tak si to pojď zkusit. A pojď to zkusit udělat jinak. A v Rumburku bylo místní kolo, vlastně tady pro český Nizozemí, pro školy. A tak já jsem tam seděl a říkal jsem si, tak to jsem na to zvědavý. Měl jsem tu kliku, že jsem byl v porotě pro druhý stupeň, takže jsem už slyšel opravdový recitátory. A to jsem úplně nadšený. Co mě bylo divný, že většina těch dobrých byla z jedné jediné školy. Ta škola je tady ne úplně na dovolet, ale pistrozraky by tam viděl. A to je základní škola v Mikulášovicích. A tam je mám taková paní učitelka. Jmenuje se Dáša Kalicová. Kalousková tam dělá neuvěřitelnou práci a prostě snaží se těm dětem vštípit nějakou lásku poezii, recitační dovednosti a zároveň nechává strašně moc, aby to dělali po svém. To se mi moc líbí. A vybrali jsme tři, vlastně ještě děti, který postoupili pak do Děčína a tam dostali tu porotu, o které jsem mluvil, a to je zařízlo. Ale to je podstatné. Podstatné je, že tady jsou mladí lidi, kteří tu poezii mají rádi, kteří jsou schopní nějakým způsobem i recitovat, prožít. A jedna z nich tady sedí a já bych jí poprosil, aby nám řekla tu věc, kterou prostě tam z mýho pohledu zažila nejvíc ze všech. Z mýho pohledu to byl jasný vítěz a měla jen až do celostátního kola. Jenom k tomu, co bude recitovat, vybrala si nádhernou věc od Jana Kašpara, nevím, jestli to jméno znáte, je to český básník kantor, který zemřel loni v únoru, je to vlastně rok, co zemřel, v 71 letech. A on napsal jednu nádhernou sbírku, která se jmenuje Tulikráska. A tam se stylizoval do 13-letý holky. A celou ji napsal z pohledu 13-letý holky, což jako u chlapa je to z roku 78. Takže u dospělýho chlapa to není nic jednoduchého. Jako. A on to dokázal, ta sbírka je hrozně hezká. A Veronika Musilová si vybrala jednu z těch věcí z téhletý sbírky. Veronko, řekneš to mi? Veronika Musilová. Jan Kašpar, Tulikráska. Do ingoustu žlutý cop mi namočil. Svět se mnou 50krát otočil. Jmenuje se Petr, nosí modrý svetr. Včera jsem ho zbyla, dneska políbila. Nevěřím vám ani slovo. Vaše slova jsou jen masky, které by vás tiše dusí opravdový pokřik lásky. Když já řeknu Martinovi, aby mi dal sladkou pusu, z červená, to stoprocentně, nevidí však ve mně husu. Když já řeknu Dominice, ať mi dá svou modrou sukni, nedá mi nic, já jí povím, tak si třeba píchou kukni. Když vy ústy vyčítáte, co vám na nás všechno vadí, znamená to, jsem si jistá, že nás máte vlastně rádi. Vůbec nic mi neříkejte, klub pokryců ten vám tleská. Vůbec nic mi neříkejte, snad jenom to, že jsem hezká. Monice to dneska sluší, sluší ti to, Moniko, říkám. Jsi hodná, Markéto, mám 3 koláče, opravdu jsou tvoje, jsi hodná, Markéto. Všechno klape,
Monika už váží 65 kg. A když to takhle půjde dál, bude mít brzy 70. Jak to říkal Tomáš? Mám rád hubený holky. Tak to říkal Tomáš. Madla se vidí v zrcadle, Jirka v madle a já v hrobě. Madla je Levis, Lee, Adidas a Puma, Jirka Guma a já Husa. Já vím, že mám mastné vlasy, tlusté nohy, tenké ruce, krátké prsty, malá prsa, blbou pleť a samé uhry. Ale nechty, ty mám jako noty. Rudé, dlouhé, ostré, fajn. Levá ruka firma Koty, pravá Helen Rubinstein. Chtěla bych sedět v páté řadě, dívat se na film, ve kterém hraju. Chtěla bych vyjít z kina a potkat spolužáka Káju. Chtěla bych prožít velkou lásku na sluncem rozpálené Krétě. Chtěla bych mít svůj rozhovor s titulní stranou v Mladém světě. Chtěla bych s osmi statečnými protančit celou neděli. Chtěla bych pyšné sněhurce lézt bez rozpaků do zemí. Nímrám se v sobě, jak v rybě plné kostí. Pukám zlostí, když se mě ptají, co ti je? Nic. Když noc mi oči sněhem přikryje, nosím je slzy pod polštářem. Jsem zmíjí, žábou, pavoukem a lhářem, to mi je. Otec mě pozval do kavárny a ptal se, co chci. Punč, sachr, co škola, baví tě to? Co matka, rozumíš mi? Co kluci, nepospícháš? Ptala se, co chci k Vánocům. A já řekla, tebe. Ale potichu. Nahlas jsem řekla boty. Směju se, pláču, nadávám, skáču, proklínám. Prosím, jsem v poupě, zlosyn, zlocera, láska, otcova vrázka, co z tebe bude? Nevím. Jsem pyšná a sprostá, jsem tichá a prostá. Jsem tulipán, jsem sedmikráska, jsem tulikráska. A je i nadále, protože jestli to na našich školách vypadá takhle, tak to s námi není špatný. Ty lidi přemýšlej, milujou, toužej. A o víc poezii vlastně nejde. Takže děkuju Veronice, děkuju paní učitelce Dáše a doufám, že se to bude dít i nadále a že třeba jednou sem začnou mezi nás osazovat i mladí lidi, které je třeba mí než 15, mí než 17. V té době ta poezie je nejpřirozenější. Ale vrátím se teda teď po tomhletom intervencu, na které jsem se strašně těšil, protože jsem věděl, že vás to dostane jako to dostalo mě. Tak se vrátíme zpátky k těm básním od jinut. I tohle byla básen od jinut, od Jana Kašpara. A na řadě teď tedy z naší party je Julie. Já jsem si vybrala báseň Filipa Topola, protože je pro mě celý jarní. A je to vlastně takový ten vzduch, protože má strašně lidi myšlenek, který vlastně tady pořád jsou a pořád to tady proudí všude kolem. A básnička se jmenuje Krasobruslář. Krasobruslář. Pořád vidím krasobruslaře, jak tetuje dohledu znaky, tajný vzkazy nebo plíky háky. Ach, jak bych chtěl, aby tomu někdo rozuměl. Občas se mu povede zachytit moře v spánku, anebo zlomený ptáky na nebi. Ale on by chtěl, aby se s ním někdo vyprávěl. Ta silueta na ledu bruslí jako o život. Ale
pomalu a bez soucitu taje. Až jednou provždy pohřbí ty jeho srdce rybný jino taje. No, já jsem si vybrala od Jiřího Ortena touhu. Čím dál tím víc mi ten básník je vyšší a bližší. Prostě je to úžasný. Marně tam nadal něco jarního, ale prostě pro mě to je tak, že ta touha samozřejmě jarní je. Protože začíná skutečně něco novýho. A ať je to jak je to, tak prostě myslím si, že i v tom horším světle, nebo v těžkým období, nebo jak to prostě říct, tak vždycky tam ta touha tady zjíje po tom životě a po té lásce a po té chutí jít dál. Tak touha Jiří Orten. Kruhy, kruhy zamotané, ale jeden náhle vstane. Šíří se a pak se uží, podobá se mrtvé růže. Otrháme bez plátku, sešlém zimním kabátku. A kdo? Ach, ten blok do klepe, na růžové oko slepé, ale přece vidoucí. Ty se bojí zatlouci, pomalu se pootevře, pomalu tě v sobě sevře, a ty budeš kolébán jako roztančený džván, z něhož voda často špíchne, do studny jež neutichne. A dál budou vyšumít sní, jako slova na písni. Kruhy, kruhy zamotané, ale jeden náhle vstane. Než se musí proměnit v ouško, jim se soukání. Poslední básení dnešního odpoledne vyšla na mě. Závěr bude jako vždycky. To tedy až dozní básení. To jenom abyste se připravili, že až dočtu, tak se neodchází ještě vydržte 5 minut, protože bude to nejpodstatnější, bude rituál. Ale ta poslední, když už to vyšlo na mě, jsem hrozně rád, protože já jsem dvakrát v životě přišel o člověka, který mě byl strašně blízký a nebyl to, ani když jsme se neviděli, nikdy jsme se nepotkali. A nejdřív to bylo v listopadu 89, když 3 neděle před sametovou revolucí zemřel Jan Skácel. Nedožil se toho, čeho on by si tady počerpen zasloužil se dožít. A potom v loni, když zemřel Karel Šiktanc, to byly, nebo jsou a budou vždycky básnici mého srdce. A já jsem si říkal, že když už teda číst báseň o ročním období a o měsíci, tak od Josefa Tomana nebo Karla Šiktance, protože oba dva mají nádherné sbírky o koloběhu, o cyklickém času, o koloběhu roku. A ten Český orloj, to je jedna z nejkrásnějších českých sbírek básnických a pokud neznáte, moc ji doporučuju. Já jsem vybral, nebudete tomu věřit, báseň Duben. Věř, nevěř, po ránu orly poletěli. Věř, nevěř, zvali mě na květnou neděli. Pojď, prý, a tě rozpěteš, křičeli v nebesích. A já se za nimi trmácel po lesích. Začalo mě píchat v bod, půlha se na zpátek. A to mě napadlo, jestli je mé mamince 660 roků. April! Čkou hrorej si, rozprchlí po kraji. April! A motejily, křídla si rovnají. Ano. Ach ano, lžu. Je ještě děvčátko. Les je tu na věky. Stromy jen na krátko. Ano. Tak co vlastně na světě k věření? Hodiny sotva jdou, od pravdy odřený. April! Psi mňoukají a střeva škaredá je spanilejší pouti. Kam letíš, anděli? Na úzkých ramenou dřeš putnu odsazí. Leď si z tě v kadrani dohoní havrany. April! Řve Jakoubek, zvon prchlý do Říma. April, zní glorie. Kdo si mě objímá? Kdo si mě objímá? Mám v zádech nůž, co mu patří. April. Mé tonutí utíká potokem. Jen ženy po proudu
jimž dáno do věma, že první po Bohu je láska živá. Zkousí je po hrstech za plné živé. Až se jim dusí srdce. Který je takovou apoteózou jednoho každého živu. A nejdřív tedy o tom zemitém podzimu jsme vzývali zemi, potom v zimě, při vodnaté zimě vodu, a teď u toho vzdušného jara bychom rádi se připojili k těm nekonečným davům našich předků, kteří v téhle době, kdy už Keltové tady slavili svátky jara, probouzeli nejrůznějšími rituály a zvyky a potřebami, probouzeli zemi. A my bychom teď chtěli požehnat vzduch a požádat ho o to, aby to jaro přinesl co možná už nejdřív, protože tady u nás na severu, pravda sice jsme o 6 metrů níž než Třeboň, ale prostě tak to je, tak aby i sem už konečně zavál ten jarní teplý vítr, abychom si to jaro užili a aby celá země s ním poopřála. Tak buďte tedy s námi, tentokrát to máte dobrý, protože po vás nic nechceme, minule to bylo složitější, museli se zapojit všichni, tentokrát je to jenom na nás, jen prosím, buďte při tom duší s náma, aby se ten rituál podařil. Každý z nás po sobě zanechává nějaký otisk. Otisk toho, jak žil, jak se choval. I voda má svůj otisk. A otiskem vody ve vzduchu je pára a mlha. Tak já navážu na páru a mlhu a otiskem ohně ve vzduchu je vím. Otiskem země ve vzduchu je prach. Otiskem lidské duše ve vzduchu je vůně. Otiskem myšlenky ve vzduchu je zvuk. Hum.
Krmila. Thank you.